Randevu, chrám zasvěcený samotné bohyni lovu, Dianě, poskytl autentickou kulisu druhému koncertu v rámci Lednicko-Valtického hudebního festivalu. Loveckou hudbu jsme si tu poslechli v podání souboru Belfiato Quintet, který patří mezi nejúspěšnější tuzemské komorní soubory doma i na mezinárodní scéně. Pozvání na koncert přijala také lichtenštejnská velvyslankyně v České republice. Zeptali jsme se jí, jak hodnotí hlavní myšlenku festivalu. Myslím si, že je to velmi dobrý nápad a jsem překvapená, jak je na tomto místě dobrá akustika. Dnešní večer byl překrásný a myslím, že Jiří Partyka odvádí velmi dobrou práci, jak s výběrem historických míst, tak s tím, že přivádí spoustu lidí. My jsme přijeli z Vídně a část mé rodiny kvůli tomuto koncertu přijela z Londýna a velmi se nám to líbí. Belfiato Quintet vznikl v roce 2005 a řadí se mezi špičková komorní tělesa. A my jsme tak tehdy začínali, nám bylo kolem 14, 15, 16 let a vlastně to je takový ten věk, kdy musíte každý samostatně hodně cvičit, což samozřejmě v tomhle věku není úplně zábavná činnost. A takže vlastně jsme zjistili, že je lepší třeba cvičit dohromady, že? Takže jsme vlastně takhle takovýmhle nějakým způsobem vzniknul ten náš kvintet a vlastně jsem neuvěřitelně šťastná za to, že nám to vydrželo až do dnes a mohli jsme se stát vlastně profesionálním a doufám snad i vlastně jakoby známým a úspěšným tělesem, takže to je takový, určitě je to odměna za všechnu takovou práci, že takhle fungujeme. Vy jste s hudbou procestovali mnohá místa, jak třeba českou hudbu a české interprety přijímají v Japonsku? Tak Japonsko zrovna je úplně takový ráj pro muzikanty nebo vůbec pro hudebníky v klasické hudbě, protože tam opravdu moc si váží té vážné hudby, klasické hudby, protože samozřejmě jejich kultura hudební je úplně jiná, nám velmi vzdálená, ale oni vlastně tu evropskou kulturu strašně uznávají. A jakmile tam přijde vlastně evropský orchestr nebo třeba i český orchestr, Česká filharmonie, která hraje tam u nich tu českou hudbu, protože oni znají skoro jako všichni, tam je melodie naše, jako je Vltava nebo Novosická, to je tam u nich známý v podstatě stejně jako u nás, takže je to strašně příjemný prostředí tam jet a vlastně hrát pro japonské publikum, je to opravdu jako, to Japonsko je taková ta výjimečná země, fakt, kam se vždycky všichni těšíme. A jak se vám hrálo v dnešním takovém komorním, ale autentickém prostředí? To je jedna z věcí, za kterou jsem šťastná v tomhle povolání, že mě vlastně ta hudba dostane na místa, kam bych se mnohdy ani nepodívala a vlastně ani nemusím jezdit za hranice nebo lítat tisíce mil daleko, ale vlastně podívám se tady do Valtic, do Lednicko-Valtického areálu, kde mám možnost hrát v tomto nádherném prostředí a jako je to určitě výjimečný večer pro nás i tím, že jsme vlastně nehráli úplně standardní náš repertoár, ale snažili jsme se do programu zařadit také skladby, které nějakým způsobem korespondují s tímto místem, ať už je tu vlastně historicky nějaká informace o tom, že se zde ty skladby hrály, nebo že zde ty autoři pobývali, takže jsme se zařadili i skladby, které běžně nehrajeme, takže to byl pro nás výjimečný večer se všem všudy. Thank you.
jaká je tradice dechových kvintet v České republice? Tradice je jistě velká a je taky na co navazovat, protože vlastně Antonín Reicha, zakladatel tohoto žánru, jakoby dechového kvinteta, tak je samozřejmě český skladatel, který žil většinu svého života ve Francii, v Paříži a vlastně na tamní dechovou tradici z dechových nástrojů právě navázal a vytvořil tento náš kvintetní žánr. A samozřejmě od té doby i u nás se traduje velká tradice souborů, jako je Pražské dechové kvinteto, Aflatus kvintet a tak dále. Takže my se snažíme za naší generaci v tomto směru navázat a snažíme se to dělat co nejlíp. Jaký máte vztah k Lednicko-Valtickému areálu a co říkáte, nebo jak byste zhodnotil tady tento festival? Tak kromě Kateřiny jsme tady vlastně všichni poprvé a musím říct, že jsme nadšení, protože nápad vlastně uspořádat koncerty na různých místech tohoto krásného areálu je opravdu skvělý a myslím, že i pro posluchače je to ze všech stránek velmi atraktivní, jak vizuálně, tak doufám, že i posluchačsky.